Poslední obce naší republiky. Je 27. října, den před státním svátkem, ale lidé většinou zdobí hroby svých předků. Svátek zemřelých má u lidí asi větší váhu než svátek republiky. Vlastenectví? Já nevím. Tady se tak jak, co mám na to říct, tak vlastenectví, no. Paťo, vlastenec. Jsem Čech, narodil jsem se tady v naší zemi a mám ji rád. Mám jako úctu našim předkům. My si slibovali, že to bude mnohem lepší, že? Já si nestěžuji na nic, protože vím, že jsou i země, které jsou na tom hůře než my. V poklidné vesnici spatříme skupinku pracujících mužů. A tak jdeme zjistit, co dělají. Toto byla soukromá cesta. Pak tu začali stavět nahoře mezinárodně jako silnici. A z té cesty si tu udělali příjezdovou cestu. My jsme byli proti tomu, aby tu jezdili a teďka budou končit, tak dáme troška do pořádku po nich, co tu zůstalo ten bordel. A jsme se troška zase nějak žili. Já jsem 3 roky bez vody. Měl jsem studnu nahoře, že mi jako začali kopat, tak mi zašpinili za 3 roky běhám všude možné. Aj se volal paní ředitelce silnic a dálnic a šla i vyhrožovat, že ať nám pokoj. 12 kilometrů se vozí děcka koupat malé a nikdo se o to nepostaral. 4krát mě vytopilo, to všechnu vodu tu spustili, tak to všechno bylo vždycky zatopené, barák zatopený. Platíme daně a jsme občany, takže ten stát by měl mít nějakou zodpovědnost. Oni se starají sami o sebe, aby měli svoje kapsy plné a ten chudák zůstane chudákem. To vždycky bylo. Bordel ve státě je. Jdete na úřad a tam vám nepomůžou, nikdo vám nepomůže dneska. Pokud nezaplatíte, tak nemáte. Zastání není nějaké, to otočí většinou zády ku mně. Těch věcí je víc, co mě štve, ale prostě ani z voza na voz. Prostě se mi to zdá, že se to nedá vyřešit. Mně to připadá jak začarovaný kruh. Moje mamka pochází z Polska a říká, že nejlepší jsem měla za Hitlera. Měli dostatek jídla, pořádek byl. Kdyby nás napadli jako Českou republiku, tak určitě by jsem šel bránit. Já mám po vojně, tam byl slib. Asi myslím, že jsem vlastenec. Být hrdý na něco, jo? Na co? Na co být hrdý? Lidé jsou rozmrzelí nejen hranicí se Slovenskem, ale i nedostatkem práce a vlakových spojů. Pokud vůbec seženou práci, tak se do ní nedostanou. Ve vlaku se seznamujeme se zajímavými kluky. Mysleli jsme si,